A já jsem Maki a vítám se dalších simíků. Zase to je jenom po týdnu, vidíte to? Já se zlepšu. Ne, dělám si srandu, zase jsem se strašně na to těšila, protože jsem chtěla hrát i sama, ale bohužel kvůli tomu, že se nám tam proměňuje simínka, tak jsem nemohla, protože bych se bála, že bych to prošvihla. Že jsem to nehrála a my se na to jdeme vrhnout. Těším se. Co jsem tady upravila? Teďka jsem si tady zase doplnila nějaký doplňky a takhle. Koupila jsem si tady houpačku, dokonce teda už i na zahraničí, kdyby jsme teda chtěli. Dalekohled, který sice nevím, jestli využijeme, ale máme ho tam. A pak jsem tady doplnila jenom koberečky tady různě v místnostech, aby jsme to neměli tak prázdný. První, co musíme udělat, tak je znova udělat dort, který nám minule Makanda sežrala. Teďka místo čokoládového, tak by se mohlo dělat třeba zimní dort, že jo, máme podzim hold na ostrově, ale to nevadí, myslím, že zimní dort bude dobrý. Probudíme hned pak brňouska, aby jsme rovnou ji nechali vyrůst, protože chceme už, aby byla teda to batole, který se nám minule nepovedlo. Zdá se mi to, ale Makanda nám začíná trošku kynout zase, takže bychom zase s ní měli něco začít dělat, protože nechceme, aby zase vypadala tak jako minule. Rovnou tam dám přidat narozeninové svíčky. Já vím, že máš hlad, ale prostě chvíli to musíš... Jak to říct? Vydržet? Kassandru probudíme, sorry, budeš asi jako naštvaná. Kassandro, prosím, běž pro ní, už utíkej pro ní. Jak jakože, tak dáme křížek, už pro ní půjdeš? Krása. Vážně, Václav je zase v práci, nevadí, workaholik. Necháme vyrůst tu malou Kassandru. A dáme tam, já chci mít s ním takový jako potíže, možná bychom mohli dát, aby byla divoká, ono to je stejně jako jedno, že jo? Ne, dáme, aby byla bláznivá. Sakra, co to máš na sobě? Dobrý, necháme jí, klidně jí tady polož. My rovnou uděláme jídlo, protože chceme určitě jídlo a možná i ne, Kassandra v cajku. Tady vyměníme určitě, tuhle tu postýlku já můžu dát pryč, bych řekla, protože už tam asi Kassandru nedám, takže smůla. Moc jí nevyužila, jenom asi jednou. A nahoře tu postýlku předěláme, protože je možnost. Taťko, ty půjdeš teďka do práce, takže s tebou asi nic dělat nebudu. Já myslím si, že jdeš, ano, jít do práce. Běž do práce, krása. Mohl by si být zase povýšený třeba. Proč máme Kassandru smutnou, zapomenutá? Vraťte se, jo, asi kvůli tomu, že jí táta odchází. Tak to je roztomilý. Já asi rovnou nejdu s tebou na drink. Rovnou jí začneme učit, že jo, protože konečně si můžeme teda užít na plný otáčky a můžeme jí učit úplně vlastně cokoliv. A učit mluvit, to je velmi důležité. Sakra, na malý dání, to je vařetí. Poslat, já jí pošlu samotnou. Sorry. Musíme zavolat prostě nějakou službu, protože ne. Ježišmarja, sakra, kde to zase je tady? Ne, tak vedle, to taky ne, tak tady. Nechci mít dítě ze zkumovky. Najmout službu, to je velmi důležitý. Chůvu, jednorázově, pravidelně, dáme asi pravidelně. To jsem se nikdy nedávala, že chci mít chůvu pravidelně. Chci běž do práce, chůva mi. Vřití, ona se mi začíná proměňovat, zrovna když měla jít do práce, tak co to je? Ty zase zmateční, tím pádem je asi do práce, pak ji pošlu do práce. Ano, stáváme se vlkodlakem, to jsme konečně chtěli, že jo. Já budu teda teďka asi očividně ničit kvůli tomu, že jsem nasraný vlkodlak. Vážně jdeš tady čuchat, jasný ví, ježišmarja dítě, co mi to děláš, hned mi tady ničíš. Ona mi rozbíjí myčku, víš jak je drahá? No co to je? Je vážně dobře, tak ty si to poníš, to mi jako nevadím. Se dá opravit, ale to dítě to nesmí dělat. Abyste pochopili, proč jakoby teďka Makanda jako řekněme, že je nasraná, jo. Kvůli tomu, že vlastně tohleto zuřivost má úplnou, já nevím, co to je, tu baňku, prostě se jí naplnila, jak se přeměnila. Občas se jí to taky naplní, takže bude vždycky zase zuřit. Jinak rovnou, vážně furt nemůžu, jít sem ale zuřivě. Čeká, to chci vidět. Jak jdeš zuřivě? A to zase tak nevypadalo jako zuřivě. Už s tebou můžu dělat i jiné věci. Zrovna řádí. Počkej, chcete mi říct, že mi teďka volal šéf a on to... Ne, to jsem já. Měla by být v práci. Já vím, že by měla být v práci. Ale jak jí mám donutit jít do práce, když se zrovna... Dobrý, tak jí dáme asi volno, jo. Nebudem to... Já nemůžu ani tohle dělat. No co to je? Běž do práce! Jak dlouho to ještě potrvá, prosím, já už s tebou chci něco dělat. Ona mi tady poničí celý nábytek, ježišmarja!
Co my jsme tady tohleto? Neustálý pocit viny. Jíhá v okolačí kletby je někdy až moc velká a už se to prostě nedá, když jsou ti to simíci smutní, přibyde jim zuřivost navíc také po svých skutečných cítíš ždibec lítosti. To bude náročné. Už? Ne, zase, Jo, jo, rozbíjí se to tady. Už se začínáš měnit? Skvělý. To je... Jak to říct, ta proměna byla fakt děsivá. Já rovnou teda si vezmu rodičovskou dovolenou, protože, no jak to říct, bude to asi těžké a já bych rovnou týhletý malý zlobidlové učit omlouvat, zničit, naštěstí mi to nezničilo, jo, tu myčku, ale i tak musím tady tohle opravit, vážně. A jako tyhle ty škrabence já nemůžu odstranit. Jako fakt, energie chce spínkat, sakra. Jsem asi dám i postýlku klasickou sem dolů, abych kurtý netáhla směrem nahoru, že co si budem, ona ještě neumí jakoby chodit po schodech, respektive plazit se po schodech. Takže jí stejně budu muset vytvořit i postýlku tady dole. A uděláme ji tady takhle dolů. Tohle bude provizorní odpočívárna pro mrňouse. Pohádku před spaním si dáme. Ani nevím, kde je ta chůva, ta odešla, nebo tady je, nebo nevím. Prcek spí, skvělý, já se rovnou najím. Očividně moje palečinky, hele, vezmu si. Kde máš svo? Ne. Packou si nabídnout, ok, teďka nejsme přeměnění, aby jsme byli vlkodlaci. Najíme se, ale hlavně to tady musíme teda nahradíme. Já se nebudu teďka s tím srát, abych to jako opravovala, sice jsem mohla. Tohle je ta naše chůva nebo uklízečka? Pokojská, ok, chudák, tyjo, týpko, hej, já ti dám ani dýško. A stará paní by tady neměla pracovat. Tak hezky. Uctivě se představíme a já ti chci dát dýško. Jaký zakrý mám dát dýško, když tady je nezávazná konverzace? Možno? Ne? Dobře. Předtím to bylo jednodušší, vždycky to tam bylo hned daný. Bohužel teďka to... jde, takže to nevadí. No a na co, že nám makana trošku začíná kynout, tak jdeme rovnou cvičit, protože nechci, aby to dopadlo jako předtím, kdy měla obřízat. Rovnou se koukneme na body dovednosti, kdy vlastně takhle to vypadá i upír, akorát tam máte všude netopíra, že jo. Vlkodlankem jsem moc často nebyla. Jednou, dvakrát, jednou asi. A moc jsem to, už si to nepamatuju, co tam všechno je, takže si to musím sama hřív přečíst. A uvidíme podle toho, co s tam dáme. Ok, ani jedno se mi nelíbí. Můžeme teda být v podstatě jakoby zuřivý, jakože to, co jsme měli teďka, takže to budeme častěji. Vlčí zdřímnutí, to se mi líbí, to si mi takhle lehnou i do kolečka, takže to možná dá. Pak tady máme značkovací teritorium, vlastně může jít na záchod kamkoliv. Sběrač odpadků, což je zajímavý, vždycky najdete zajímavý poklady, dá se říct, anebo péče o zemišek, takže já si dám určitě tohleto a dáme teda i značkování teritoria. Bohužel jsme furt stále vlčí prcek, takže vlastně nic jiného nemůžeme zatím dávat, ale to se časem podá. Jedna přišel z práce, já rovnou půjdu předělat tuhletu, vylepšit, ano, batelací postel, rovnou ji vylepšíme, teďku dáme hydrataci, takže dáme, aby plaval kolečka. Zvětšila jsem bazenek, aby měl větší kolečka, nebo aby mohl dělat větší kolečka, takže, což je fajn, že tam byl prostor to rozšířit. A předělávání postýlky, prosím, že do toho jenom tlučete kladivem. Já si myslím, že... díky kladivu byste toho udělali strašně moc. Ale zase je to praktický, že nemusíte kupovat další postel. Jako jo, sice jo, když tuhle tu prodáte, tak získáte peníze a za ty peníze můžete koupit novou postel. Ale tohle taky originální. Sice jí to dlouho trvá, jako nevím ještě za jak dlouho už to budeš mít za chvíli, ok. A předělala se vám prostě tahle ta postel, co jsme koupili dolů. Což je jako cool. Rovnou uděláme večeři, protože ta je velmi důležitá, aby tam bylo hlavně maso, skrz to, že jsme teda vlk. A malá se nám sice probudí za chvíli, ale já ji možná probudím kvůli tomu, aby jsme si ještě užili. Takhle jakoby večer. Máš nejdeš hned posilovat Václava? Že bychom jí mohli něco učit, zároveň vlastně cokoliv. Vážně mi tam začalo hořet, no ty seš ale jeli to. Ty seš ale jeli to. Uhasit pomocí mrazícího paprsku, to jsem ještě nikdy neviděla. Dělej to. Oh, cool. Vidíte, k tomu se dá taky podat. Nahradit. Kuře je v tahu, že jo, takže budu ho muset dělat znova. Jak se ti to sakra povedlo? Jako mě nevadí ho udělat znova, jo. Ryba s hranou, o, budíš. Malá je nesva, chudinka. Ale taťka si s tebou pokecá a budeme se něco učit. Kartičky se chci učit. Kartičky, ano, učit základní potřeby. Ježíš, nebrat, bude dobrý. Ježíš, kam jdeš, nebudeš si hrát s panenkama? Pozdravit společně sochu z písku. Je, to je sladký. To je roztomilý.
Ježišmarja, to je nějaká želva, to je cool. Dobrý, myslím si, že jsme ji teda uklidnili, tak teďka už bychom si teda mohli hrát kartičky. Ty by, sakra, kde jsem je zase našla nahoře. Kurce v tom nevyznám. Ne, tohle jsem nechtěla. Tak, Makanda teda uvařila, ta si teďka jde uklidit. Možná bych se mohla první teda v toho vlkodlaka, jdeme zuřit do přírody, protože by to velmi smutná hoří kartičková jízda, jajajaj. Potřebujeme teda přebalit, jak tak koukám, protože teďka jsme si tak jako trochu ulevili, tím pádem já bych ji asi jako spíš jako vykoupala, ať to máme za sebou. Vážně, tady taky je zničený záchod. Vlkodlak, polízat, vyvít, označit teritorium, spát, označit teritorium. Přeměníš se nebo ne? Dobrý, tak tohle jsme nepotřebovali. Zrovna schody, vážně, zrovna schody, no to je jedno, to už dělat nebude, spát, ne, to taky ne. Olízatem. Jo, budu si olizovat ruce. Ok, tak to taky nechceme. Cool. On mi nikdo to odpověděl. Cool. Já dám spíš označkovat teritorium tady, než tam. To už příště dělat nebudu na tom místě. Zajímavé, že tady to tak nesmrt. My se bojíme tmy vlastně. A teoreticky my se jako ještě nemůžeme přeměnit, což je jako napad, bych řekla. Ježišmarja, co to máš za háro? Afro, vážně máš afro? No to ne. Proč naše dítě musí mít afro? Jak se to stalo? Ok, a dáme malou teda spinkát. Teďka nevím, jestli budeme povídat pohádku, ale dáme jí spinkát. Kam jako lezeš? Tady máš postel, tady máš pokoj, sakra. Běž hezky uspat. Tady mi jdeme taky spát, protože jsme taky unavený. To máte s tátou celkem dost podobný. A Makanda, to je v cajku. Jdeme se všema spát a uvidíme, co bude zítra. Tak, čini se hezky probudili. Teďka musíme teda už jenom se starat o prcka, protože potřebuje papat. Přesně k tomuhle tomu, tady mám to krásné křeslo, aby si na to mohla hupsnout a jíst. Dneska má dobrou náladu, dneska je sobota, takže bych měla být teoreticky doma, což je úplně skvělý. Jo, s Makandou bych pak měla trošku asi začít chodit zase do práce, protože už mi to jede trošku dolů. Dám jí učit mluvit, samozřejmě bych jí... Kam jako lezeš? Pratku, kam lezeš? Mohla udělat takový taky koutek, no to je jedno. Pomalu se teda všechno učíme, sakra, už je zase smutná, slova jsou otravný, jasný, proč jsem jí dávala, že no, bláznivá, protože jí v nic nebaví. Tím pádem to musíme trošku pozměnit a zase jí učit něco jiného. Možná učit se omlouvat, to by bylo taky užitečné. Raněna? Simmi, Makana zlo se ohledně Venerina zlovestního. A to bych měla asi napravit. Měla bych se trošku jim věnovat taky jim dvou. Chápu, že Mimču je teďka jako důležitý, jo. Ale vztah mezi dospělými je taky velmi důležitý, jako u rodičů. Naštvaná, zuřivě stolika omluv. Ježi, Maria, co jsem si to zase vybrala za novou aspiraci, abych se naučila. Vážně mi to zničila? No tak to ne. To jdeme hned, jak to říct, pokárat. Není to tam nikde sekírovat. Jo, dostaneš výprask, malá. Jak vypadá výprask? To chci vidět. Ne, jí musíš vykoupat. Nechci vykoupat, sakra. Dobře, tak co by mohlo být rodičov postarat učit? Ne. Jo, potrestat se. Aha, klidně, tvrdě, přísně. Já bych řekla, že přísně. Nakázat neníčit, tvrdě seřvat za to, ne, to ne, klidně, požádat, aby neníčil, ne, přísně, přísně, tvrdou ruku potřebujeme, ovládání emocí, a my jsme jim potrestali, no dobře, tak to ještě teda opravím, aby se neřeklo, protože myslím si jako, že si s tím chceš ještě hrát, nebo takhle, do budoucna si s tím budeš chtít jednou hrát. Samozřejmě bychom jim měli ukázat nějaké hezké gesto od Wendy, protože ty to bylo něco špatného, nevím co, vím, že teďka jsem dávala nějaký vtipy nebo takhle, tak oni jako nebylo to vtipný, asi očividně a vždycky tam měli jako mínusko červený, takže to se mi jako nelíbilo. Velmi naštvaná, mám bídnout růži, musíš jí ukázat laskavost. A vypadá to, že už je to na dobrý cestě. Teoreticky, já bych se mu měla jako nějak i, ne že přiznat to, asi jako ne, vlkodle. Probírat život vlkodleka, požádat o pochopení vlkodleku. Možná to je tím, že on nepřijal tvůj stránku, že jsme teda vlkodlaci, nebo nevím. Jo. On to jako asi nepřekusný, to asi chvilku ještě jako potrvá udělat vlčí očka na. Ale jako zase, co si bude, on je zase jako... Horská pana, tak jako nemáš si co vyčítat, sice jo, je to jako ryba, kterou bychom mohli sníst, což je divný, ale jdem se najíst, Makanda má hlad, dobře, tak ty se najez. Prcku, my tě budeme učit na záchod, protože potřebujeme tě to taky naučit, protože je to velmi důležitá část taky dětí. Moc si to teda najdem. Naštvaná, ty zase chceš chrápat.
Ježiši Maria, slyšeli jste ty zvuky a jo, celkem dost na vás a bylo to děsivý. Ale povedlo se jí to. Jak to říct, ne, že by se to naučila, to ne, ale zvládla to, což se musí pochválit. Vendo, ty běž prosím na záchod, než abys to taky někde vytrůnil, to bych byla celkem nerada. No my se teď musíme hlavně starat o to, jakože, jak to říct, dělat něco jako ten vlog, aby jsme se tady teda udělali větší úroveň, aby jsme teda mohli zase vzít nějaký ten bod a někam ho přiřadit, protože to by bylo celkem důležitý, aby jsme se teda posunuli dál. Velmi smutný, to si musíme přečíst. Jo, stále Venda to neumí pochopit a přátelství jde celkem jako dolů, což je trošku v řeči, no. Asi bych měla trošku pak si s tím vyhrát, pak jakoby po videjku. Kvůli tomu, aby jsme zase dali víc dohromady, semknuli ten vztah a aby nás jako pochopil to, že jsme teda vlkodlak a že to není jako nic špatného, co si budeme. Asi kdyby jsme byli teda upír, jako povedlo by se nám to, jak jsme chtěli být upírem, tak asi by to bylo dost podobný, no. Takže to musíme napravit. A možná se za chvilku budeme proměňovat skrz to, že se nám tady zase plní ta baňka, což jako není dobrý. Ale jako asi to ničím, jak to říct, nesmutně zavrčet. Bude se to Vendovi vůbec líbit? Ježišmarja, jak to se ním jde, kdyby byla připosrana. Ježiši, jen to ne. Jo, hele, tohle se mu líbilo, což jako myslím si, že musíme to dokázat, aby se mu teda líbila její celá část. A jsme vlkodlačí mláďata, super. My tady máme další neklidné zvíře. Příliš omezeně, když nemají žádnou zábavu, přibude jim zuřivost. Ok, tím pádem musíme zjistit nějak tu zábavu, aby jsme teda snížili tu zuřivost. Tady máme nezdolný hlad, to určitě nechceme. Lovkyně, co by bylo zajímavý. Vůle odolat. A to chci určitě, protože to je skvělý, když zdivočíte, takže jakoby nemusíte zdivočit, teda jakoby třeba když je úplněk nebo takhle. Zlínčich, anebo zadumčivé zabití. Určitě chci nezdivočit, nebo obecně se neproměnit, což si myslím, že je určitě skvělá věc. Ale já bych to tady asi ukončila, získali jsme druhou úroveň vlkodlaka, respektive jsme se posunuli dál, což je úplně skvělý. Malou Cassandru už máme teda větší, učíme se, budu se tyhle ty dva víc teda zblížit, to se pokusím do příštího dílu. Já doufám, že se vám to líbilo, když tak mi napište nějaký rady, pokud jste hráli vlkodlaky, jako teda pokud je máte takhle. A nějaké tipy, protože já se fakt s tím furt učím. Takže tak, mějte se krásně a čus.